Ahoj kamarádi, pojďte se společně se mnou a s Křítkem Objevílkem vydat na dobrodružství plné příběhů. Kdo dělá nepořádek v lese? Bylo krásné jarní odpoledne. Slunce příjemně hřálo a les voněl svěžestí nového života. Objevílek, Fiona, Oskar a Zdíša si užívali volné odpoledne a hráli si na honíčku mezi stromy. Chyť mě, jestli to dokážeš, vykřikla Fiona a mrštně se vyhnula Oskarovi, který se po ní natahoval. Teď tě dostanu, zavolal Oskar a rychle se otočil, ale v tu chvíli mu pod nohou cosi křuplo. Nečekaně ztratil rovnováhu a s hlasitým přistál v měkké trávě. Oskare, jsi v pořádku? Přiběhla k němu Zdíša a s obavami si ho prohlížela. Jasně, jen jsem na něco šlápl. Zamračil se Oskar a podíval se dolů. Vedle něj se válel pomačkaný papírový kelímek a kousek dál několik plastových sáčků. Objevílek si dřepl a zvědavě si nepořádek prohlédl. Tohle tady předtím nebylo. Kdo tady mohl zanechat takový binec? Fuj, to není hezké, řekla Fiona a znechuceně si kelímek prohlížela. Musíme zjistit, odkud se to sem vzalo, prohlásila Zdíša rozhodně. Pojďme hledat další stopy. A tak se 4 kamarádi vydali po stopách nepořádku, aniž by tušili, kam je jejich pátrání zavede. Zvířátka šla po stopách odpadků dál a dál, až je cesta zavedla hluboko do lesa. Slunce už pomalu zapadalo a les se nořil do soumraku. Vítr se proplétal větvemi a šustění listů znělo jako šeptání něčeho neviditelného. Tady to začíná být trochu strašidelné, pošeptala Fiona a nervózně se rozhlédla. Najednou si všimli slabého oranžového světla, které blikalo mezi stromy. A s ním se snesl i tenký pramínek kouře stoupající k nebi. Oheň, vydechl Oskar. Někdo tam je? Ale kdo? Zeptala se Zdíša a přikrčela se za spadlý kmen. Pomalu se přiblížili blíž. Byli blízko jeskyně, kde v zimě přespával medvěd Matěj. A před jeskyní někdo rozdělal oheň. Ten praskal a vrhal kolem sebe tajuplné stíny. V jejich mihotavém světle seděla zhrbená postava, která v rukou držela starou kytaru. Tiché tóny se nesly lesem a jejich smutná melodie se ztrácela v nočním větru. Píseň byla smutná a zpěv zněl unaveně. Tulák měl rozcuchané vlasy, tvář zvrásněnou větrem a časem a oči, které v odrazu plamenů zářily zvláštním leskem. Vedle něj se povalovala prázdná plechovka a kousek dál starý batoh. Zvířátka se k sobě tiskla. Nevěděla, jestli se mají bát nebo být zvědavá. Vypadá jako duch, nebo možná kouzelník, který zapomněl kouzla, zašeptal Oskar. Nebo stařec, který hledá ztracený poklad, dodala Zdíša. A co když je to obrovský obr, který se jen tváří smutně, ale ve skutečnosti... Fiona se zarazila. Dívala se na Tulákovu tvář. Byla v ní únava, ale žádná zloba. Jen samota. Ne, řekl Objevílek tiše. To je jen člověk a je sám. V tu chvíli Tulák přestal hrát a zvedl oči. Kdo je tam? Zeptal se klidně. Objevílek sebral odvahu a vykročil ze stínu. Dobrý večer. Tulák se pousmál. Dobrý večer, malý skřítku. Co tu děláte? A proč je všude kolem tolik nepořádku? Zeptala se Fiona. Tulák se podíval na nepořádek kolem sebe. To je moje chyba. Jsem unavený z cesty a někdy, když člověk ztratí naději, pak se zhluboka nadechl a zahleděl se do plamenů. Chvíli nic neříkal,
jen poslouchal, jak oheň tiše praská. Pak pomalu začal vyprávět. Kdysi jsem měl domov. Malý, dřevěný, s oknem, ze kterého bylo vidět na velkou louku. Ráno jsem se probouzel s vůní pečeného chleba a večer jsem usínal při zvuku praskajícího krbu. Ale svět se mění a někdy se změní tak, že už nevíš, kam patříš. Fiona naklonila hlavu. A co se stalo? Tulák se pousmál, ale byl to smutný úsměv. Lidé spěchají, věci se ztrácí a někdy jednoho dne zjistíš, že už ti nezbylo nic, co bys mohl nazvat domovem. Zvířátka ho poslouchala se zatajeným dechem. Byl to muž, který prošel mnoha cestami, ale žádná ho nezavedla zpátky tam, kde by se cítil doma. A tak jsem šel dál. Cesta je mým domovem. Obloha mou střechou a hvězdy jsou mými lampami. To zní krásně, řekl objevílek tiše. Tulák pokývl. Možná, ale někdy je i ten nejjasnější měsíc osamělý. Chvíli bylo ticho. Jen oheň praskal a vítr lehce čiřil listy nad jejich hlavami. Objevílek se podíval na nepořádek kolem. Víte, když jste unavený, může se zdát, že už na ničem nezáleží. Ale záleží. Příroda se o nás stará. Dává nám vzduch, jídlo, krásu a my bychom se o ní taky měli starat. Fiona přikývla. Zítra ráno vám můžeme pomoct uklidit. Když to tu bude čisté, bude se vám lépe dýchat. Tulák na ně pohlédl. Tentokrát jinak. Jako by mu právě něco došlo. Dlouho byl sám. A teď tady seděl s někým, kdo mu rozuměl. Malá zvířátka, která by se ho mohla bát, ale místo toho s ním sdílela oheň a nabídla mu pomoc. Děkuju, řekl tiše. Nikdy jsem nemyslel, že mi jednou pomůže skřítek a jeho kamarádi. Oskar se usmál. To my vždycky rádi. Tulák se natáhl pro kytaru. Možná bych vám mohl zahrát ještě jednu písničku. Tentokrát veselou, abychom si připomněli, že svět je někdy těžký, ale pořád v něm svítí světlo. A tak tam seděli u ohně, zpívali a smáli se, a když oheň pomalu dohoříval, už nikdo nemyslel na strach nebo osamělost. Protože domov je někdy tam, kde najdeš přátele. Druhý den ráno, když slunce pomalu stoupalo nad lesem a zlaté paprsky kreslily dlouhé stíny mezi stromy, tulák si protáhl stuhlé ruce a s novou energií se pustil do práce spolu se svými malými společníky. Sbírali poházené sáčky, papíry i plastové lahve a třídili je do pytlů, které tulák slíbil odnést do města. Fiona pečlivě přenášela menší odpadky v tlapkách, Oskar poponášel větší věci a objevílek ukazoval, kam co patří. Zdíša mezitím přeskakovala z větve na větev a kontrolovala, jestli někde nezůstalo něco přehlédnutého. Mezi prací si povídali. Tulák vzpomínal na chvíle, kdy býval mladý a měl velké sny. Na cesty, které ho zavedly daleko od domova, na lidi, které potkal, i na ty, které ztratil. Víš, řekl najednou, když skládal poslední pytel, nikdy by mě nenapadlo, že se jednoho dne ocitnu v lese a dostanu lekci od veverky, zajíce, skřítka a lišky. Objevílek se zazubil. Život je plný překvapení, ale jedno je jisté. Vždycky můžeme něco změnit a třeba zítra pomůžeš někomu dalšímu ty. Tulák se zamyslel a pak přikývl. Máš pravdu. Možná je čas přestat jen bloudit a začít něco dělat. Možná se vrátím do města a najdu si práci. Nebo pomůžu uklízet další les. Nebo se jen budu snažit být lepším člověkem. A hlavně, dodala Fiona, už nikdy neodhazuj odpadky do přírody. Všichni se zasmáli. Bylo poledne a les se leskl v čerstvé čistotě. Tulák si přehodil batoh na rameno a rozhlédl se kolem. Děkuju vám, přátelé, řekl s vděčností v hlase. Možná jsme se potkali náhodou, ale já na vás jen tak nezapomenu.
Objevílek zamával a s úsměvem odpověděl: Žádná setkání nejsou úplně náhodná. A tak se rozloučili. Tulák zamířil po lesní cestě zpět k městu, zatímco zvířátka se vydala zpět do svých domovů. Vítr se tiše proháněl mezi větvemi a lesní vůně se znovu rozprostřela do všech koutů. Oskar se spokojeně protáhl. Dnes jsme udělali něco dobrého, Fiona přikývla. A možná jsme změnili nejen les, ale i jeden lidský příběh. Objevílek se zamyslel a s úsměvem dodal: Možná každý, kdo se cítí ztracený, potřebuje jen někoho, kdo mu ukáže správnou cestu. A s tou myšlenkou se vydali domů, zatímco jarní vítr nesl jejich smích mezi stromy. Jsem ráda, že vás Objevílkovy příběhy baví. Nezapomeňte kliknout na odběr kanálu a napište mi, co se vám na příběhu líbilo nejvíc. A pokud máte už všechny epizody poslechnuté a chcete víc, přidejte se na Forendors, kde na vás čekají bonusové díly a další skvělý obsah. Těším se na vás.